Dobrý den, já jsem Petra Hřebíčková a ráda bych vám za sebe, za své herecké kolegy a za všechny tvůrce filmu Příliš osobní známost popřála krásné, veselé a pohodové vánoční svátky. A 23. ledna vás zveme do kina na Příliš osobní známost a tady si můžete pustit malou vánoční ukázku z filmu. Jo! Yeah.